Tak lidi, zdravím další epizody na hru Dead Island Riptide. Budeme teda pokračovat v hlavní dějový lince. No a jo, já tady mám ještě tuším někde nějaký ten revolver, že jo? Jo, tadyhle, ty krásu, tolik nábojů. To jsem myslel teda, že tam bylo toho míň, ale dobře, vezmeme si ještě tyhle ty. A jdeme si promluvit. Nice, konečně máme střelnou zbraň. There's no way we'll survive with the weapons we have. Well, we have the mines. They'll help, but they're not going to be enough. Listen, a military chopper went down near the village. None of the poor bastards on board survived the crash, but their weapons might have. Head over there and see what you can salvage. I'll see what I can do. And get back here as soon as you can. If those things attack while you're gone, we're finished. Do not turn that thing on until Tak jdeme na to, jen tady potřebuju asi zřejmě uvolnit cestu. A chviličku, jak se tam dostanu? Já potřebuju teda asi tadyhle doprava na tu loďku. A přemístit se tam, no, přemístit se tam. Tak jo, máme vybavení, ale potřebujeme ještě další vybavení k tomu, abychom přežili ten útok nějaký tý hordy. Tak jo, je to hnedka ve vesničce vedle. Takže když to tadyhle projedeme na druhou stranu, tak by nás to tam mělo hnedka i čekat, což je luxusní. No, nejsem si jistý, jestli hnedka tadyhle. Ne, to tady budu muset ještě nějak obět, tadyhle a doleva asi. Možná tady doleva tou cestou, kdybychom tam šli. No, to by mohlo fungovat, zkusíme to. Tak, zase nějaký agresivní hnusák, ne, zapomeň na to, teďka mám tady fakt slušný vybavení. Tak jo, vedlejší vesnička. Tak se jdeme podívat do vedlejší vesničky, hnedka tadyhle. A tadyhle to budu muset asi obejít k tomu vrtulníku, abych se tadyhle nezranil tím pádem. Velký hřebík, tady jsou všichni mrtví. No, dobrý pro nás. Ty kráso. OK. Chviličku, odmontovat kulomet. No teďka to tam teda doníst. Aha. Počkat, ale jak to tadyhle? Jo, tam to musím odníst, já to budu muset vyníst na tu loďku. No, takže teďka to nahodit na tu loď a pak se vrátit ještě pro ten další kulomet. Ty krása, takže my tam budeme mít normálně obranu z rotáčních kulometů, no tak to bude síla, hele. Kdyby to šlo nosit pohodlně v ruce, tak s tím samozřejmě budu procházet i hru. Kdyby nám to dovolili, ale to asi ne. Je to těžký, je to šíleně těžký. Tak jo, hodíme to tadyhle na tu loďku. Doufám, že nám to tadyhle naši zombíci neukradou. Tak, padej a já se teda budu muset zajít ještě pro ten jeden kulomet. Doufám, že dva budou stačit, jo, to obcházení tadyhle, to je strašný. Ale dobrý teda. Tak co máme tadyhle vlastně? No, to jim pak prodáme. To si nechte, co tady je? Pár nábojů do pistole, ty už máme. A ještě tenhle ten hnusák, sakra. Na tebe nemám čas, sorry kámo. Počkat, teďka to chci vzít kde? A to budu muset, ale no tak, kurňa. Víš co, ty slizáku jeden. Enjoy, tady máš molotov. Dej nějakou tu mačetu a já tě tady rozporcuju. Když si myslí, že je to taková sranda. Tak si užívej. No vidá, kde mám ty pařáty vůbec, sakra? Pařát trn? Ne, tohle to nebyl ten pařát, který jsem chtěl. Vyrazující pařát, tohle je on. Místo tady tohohle si to vezmu, ještě tady je jeden, no vydá, tak na tebe použiju ten pařát, ty sráči.
Jo, jo, to si užiješ. A já možná taky. Krásu, ten mi teda dal zase. O, granát. Nice. Tak. Jednu lékárničku pro mě, prosím. Kde ono to je, ta blbá cesta, sakra? Tadyhle. Tam bych to stejně musel vzít kolem nich, no. Takže to tady musíme zase celý obejít. Hodíme to na tu loďku a měli bychom to mít všechno. Kde se tady zase vzali? Řekněte mi, jako kde se tady zase vzali těhle hnusáci z té vody? Co? A další lékárnička pryč. No jo. Co si budem, tady to jede docela rychle. Tady to vážně jede docela rychle, já tady ani nemůžu normálně přejít přes tu kupu mrtvol. Jsme měli použít ten rage, ty, já ten rage zapomínám úplně používat. To nám úplně, to by nám úplně jako usnadnilo tu situaci. Ale alespoň jsem si to pošetřil na tu hordu. Na tu hordu, tam třeba bude nutný použít ten rage, doufám, si vzpomenu. Protože u té předchozí hordy jsem to právě nepoužil. A byla to docela velká škoda. Takže teďka to použiju, ten rage, doufám, si vzpomenu. Že tam budu fajtit. Tak, hezky vedle toho, symetricky. Hezky vedle toho druhého rotáčního kulometu a můžeme se vrátit. No finally, odsud mizíme, tyjo. Jo, tady doprava. A jedeme pryč. Tak, jedu dobře. Když to vzít někde. Nejdříve tady. Dobrý, kolem toho stromu. A teďka zase víc doleva, že jo? Tadyhle. Já pak nevím, já se v tom nevyznám zde. Asi jo, doufám, že jedu dobře. Když tak to budu muset zase tadyhle někde obět, otočit se, ale ne, tadyhle jedeme krásně až k našemu kempu. Takže alespoň už nebudu moc, nebo muset otevírat tu mapu. Tak, co tady zase přiletěl nějaký hnusák? Jo, zase nějaký agresivní. No spadni do té vody, sakra. No, mám na tebe čas. Radši tě tady rozporcuju sám. Tak jo. Tadyhle máme teda tu volnou cestu, takže to tam jdeme namontovat. O, vydám, vy už jste tady udělali i schodiště, jo? Ale jsme tady nemusíme tahat tu těžkou krávu po těch deskách. Tak, jdeme vzít ještě ten jeden, pak bychom to tam samozřejmě měli zaplátovat tím pletivem. Tak, no to bude hezky z vrchu, takže budeme mít široký přehled o tom, kde všude jsou a zároveň budeme moct hnedka i odstraňovat. Právě z týhletý výhodnější pozice. Tak. No way. Tak, jdu to tadyhle zadělat. A jdeme si promluvit. Počkat, tady ještě si můžu pokecat o moji odměně, co? Tak, díky. A tadyhle si zajdu ještě pokecat do prodej nějakých blbostí. Pařád, trn, ale tohle to je jo, 624. Já nevím, já tady ten asi prodám možná. Tady tenhle ten prodám. Zlomyslnej nůž, tohle to taky. A dobrý, myslím si, že jsme OK. Tak, jdeme na to. Zapínáme čerpadlo. O, pistole, nice. Jakožto odměna. Běž nahoru a pomoz ostatním, neříkej mi, že půjdu za ten kulomet nebo něco. To by nebylo špatný. Co je tohleto? Výbušná mina? To tam mohli položit, můžu to použít, ty kráso, tak pojďte. Tak pojďte.
Defend the gate side. They're coming from the gate. Vždycky jenom taková dávka, tyjo, a je rozstřílený. No, ne úplně, koukám, ale... Jo, jo, to je bude zpracovávat hezky. Tak, jen pojďte. Tyjo, tyhle ty kulomety, to se fakt bude hodit. Chvíli trvá, než začnou střílet. Nechci to zase úplně zbytečně přehřívat nebo něco. Tak jo, ale pořádně je zkosíme. Tak, vydá. Nevím, jestli jsem tak nesundal svýho. Jo, ještě tenhle ten zmutovaný řezník. Tak, je úroveň vody. No, ono se to dá přehrát. Kurňa, ono to má munici. Aha. Tak jdeme ještě za ten druhej. Tak jo, nepřetrhli nějaký plot nebo něco. Ale kdyby si mi uhla. Tak je tady, můžu začít zpracovávat, ale oni očividně ještě vychází, počkat. Tamhle z té strany. Kurňa, to bylo těsný. Víte co, já ho asi dojdu složit ručně. Tak, to by bylo. Jak ze zadu, sakra, jako ze zadu úplně? Ze zadu, no. Asi s tadyma, a tadyhle střílny nemáme. Tak pojďte. Jen se ukažte. No jasný. Jo, OK, počká, tadyhle jsem jako docela... To se mi nelíbí. Jo, oni prozbijou ten plot možná. Víte co, hoši? Tadyhle dostanete ještě menší vzkaz od signální pistole. Oni protrhli ten plot. Ale dobrý, alespoň na nás nejde takový množství. Tak, ještě tady hledá jeden. Jeden hnusáček. Tak, tohle to mi dej. A pojďte. Jo, jo, jen pojďte. Ty kráso, ten náš tým tadyhle. Ten neporcuje. Tak, já tady můžu potom naházet i nový pletivo, vidím. Tak, sakra, tady je tenhle ten sviňák. Dobrý, ale když mě budeme kosit tři, tak by měl padnout a celkem rychle. To je problém je, že ty pletiva tady fakt nevydržely. No, takhle budeme muset dát další. Sakra. Tak, počkat. Já tady ani nemám staminu na to. Tyjo, ne. Já to tam prostě nedám. Jenže to musíme teďka celou tu hordu udělat znova, co? Škoda. Nebo ne? Ne, dobrý. To se nám sejvlo, tak aspoň něco. Protože úroveň vody už je rozhodně na nižší úrovni. Musíme tady rychle stavět ty, no.
blbý ploty. Počkat. Tak, vydá. Tam si užijte ještě jeden moly, sorry, že tady zapaluju i naše, ale nedá se nic dělat. Tak, vydá, ještě to tam explodovalo krásně. Nice. Myslím si, že jsme jim celkem pomohli. Dobrý, rychle to tady zastavět. Tak, parádička. Nějaký obušek, blbosti, tadyhle nic. Tak, ještě tady. Tady to pletivo je. Tadyhle máme ještě lékárničky. Dobrý, myslím si, že to pletivo je všude, ale ještě nám očividně schází tady jeden nahoře týpek. Tak, dobrý. Tak, jenom kontroluje, jestli tady všude je to pletivo. Tak, ty kráso, no. No tak, hoši, pojďte. Don't let him get behind you. We're up Shit's Creek now. Už jsem na vás ready. No a předtím, než to kompletně zdevastujou, tak bychom je vůbec nemuseli pouštět dovnitř. Tak jo, jen pokte. A nebo víte co, možná pokte dovnitř. Tak tady zbytečně neplýtváme tu munici. Sakra. Já jsem to minul. A nevadí. Tak je tady vysekáme ručně, ty kráso tady jsou. No pokte. Tak vydá, vypadá to, že jako to tady rozhodně nebude jednoduchý, ale je zvládnem. Počkat. Tadyhle to bude chtít možná jeden dobře mířený náboj. Hořte. Jen hořte, vy bestie. Tak. Sakra, oni tady jsou ve větším a větším počtu, mi přijde. Dobrý, tadyhle to snad nějak upadlo, nebo ne? No ještě tady fajtě, ale myslím si, že jo. Jau, to je tenhle ten velký hnusák. Sakra, není tady ještě výbušný barel. Ten by se mi teďka celkem hodil, je tady. Na toho velkýho hnusáka to potřebuju přinést. Ale ten popravdě ani nevím, kde odešel. Sakra, tam likvidujou ty naše. Tadyhle. Tak, uhněte. Tohle to bude bomba. Ty kráso, tak jo. Já jdu pomoct tady našim. Tak, naši to tady totiž celkem nezvládají. No, vydá. Tak ještě nahoře, sakra, ještě nahoře je někdo, kdo to nezvládá. Vydá, zachráněna. A tady taky. Tak, počkat, ten je velký ještě žije? No, myslím si, že už ne na dlouho. Myslím si, že už ne určitě na dlouho.
No, má sice jako ještě celkem dostatek síly. Zapálíme ho společně. No way. Co tam zase bouchlo? Budeme doufat, že to máme uložený v nějakým slušným průběhu. Jo, jo, máme, dobrý. Nevím, co tam explodovalo. To mi vrať, seš dole. Tak, máme úspěšně hotovo. Myslím si, že asi ano. K dispozici je nový vylepšení. Jo, tadyhle jich je. Nezlomná obrana. Máme si promluvit s Trevorem. A ještě předtím tady možná něco prodám. Slabej, těžký boxer. Tak, zdrcující nůž na třtinu. Musím si tam ještě opravit nějaký věci. Tak, unavující palice. Dobrý, dobrý, hele. Ještě bych tam samozřejmě ohvěda, lékárničky. Tak, co máme od tebe jinak? Pistoli. We don't know what's down there, so be careful. I'll keep my radio on. Let's just stay in touch. Good luck. Yes. All right, take care down there. We'll follow as soon as we get the all clear from you. Dobře, dobře, takže do tunelů, ale ještě předtím, hele, než tam půjdu, si tady, hele, zajdu k tomuhle stolu a opravím si rozhodně svý zbraně. Tak, díky. Co je tadyhle ještě výbušniny? Který stejně neumím používat, ale tak vezmu si je. No, plot tady asi nechcete nasadit znovu, co? Asi ne, hele. Tak, ještě nějaký doláče. Jak jsme na tom s lékárničkama jinak? Máme ještě dokonce i dovednost. Dokonce dvě. Počkat, jak jsme na tom s lékárničkama. Různý lékárničky 20. A mohl bych se ještě nějaký přikoupit, tak jo. V příští epizodě budeme teda asi pokračovat, takže doufám, že se vám dnešní část líbila. Pokud ano, budu samozřejmě moc rád za každý like, odběr, zhlédnutí. Příště jdeme teda do tunelů a pro dnešek už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute!